krásně vyniknou ty záda a to má rovně. Zanedlouho se dozvíme vítěze, vítěz dále pokračuje po titulu B.O.B. No ten druhý je asi nejistý. Ten je pěkný. A známe toho vítěze. Jo. Toto je vítěz, katalogové číslo 130. Tajtička vám nyní patří, užijte si ji, vyfoďte se zde, společně s paní Vlčí, please join us in making photos, please. Tak a my se již připravíme na další kategorii. We are ready and we are prepared.